Ahoj přátelé a kamarádi, teď tu přichází něco, co tady ještě nebylo. Nebojte se, bych vám chtěl tímto videem udělat takovou pozvánku na můj YouTube kanál, který se nebude zabývat mojí osobou, to si myslím, že by vás ani nebavilo, ale půjde o YouTube kanál, který bude zaměřený na sport, nebo spíš na podporu sportu v České republice, protože to je něco, co tady ohromně chybí, teda aspoň si to myslím, a že by se to mělo začít podporovat aspoň nějakým způsobem. Protože všichni víte, že existuje spoustu sportů, o kterých třeba ani nevíte, že existují, a který by mohli člověka nějakým způsobem bavit, jenom třeba nevědí, jak se k tomu sportu dostat, nebo jakým způsobem začít a nějakým způsobem se do toho angažovat. Proto bych chtěl dělat rozhovory s lidma, kteří se do sportu nějakým způsobem angažují, například mistři republiky, světa, jo, nějaký olympionici, třeba trenéři, nebo nějaký průkopníci toho daného sportu, anebo taky třeba nějaký nadšenci, který sportem žijou od rána do večera, dělají třeba x sportu nebo multisportovci. Takže si myslím a doufám, věřím v to, že to má nějaký potenciál a že vás to bude bavit, ačkoliv nejsem nějaký profesionální kameraman nebo speaker, to si myslím, že jste asi pochopili, poznali, tak i přesto věřím a doufám, že to bude mít nějaký smysl a že to pomůže spoustu lidem v České republice. Jo? Takže držte mi palce, doufám, že se to povede, když ne, nic se neděje, ale když se vám nebudu líbit já, což asi chápu, tak věřím, že se vám ty lidi, se kterými budu mluvit, že ty se vám budou líbit a že vám přinesou nějaké informace, které se vám budou hodit, popřípadě vám pomůžou dostat se ke sportu, který byste chtěli třeba jednou začít dělat. Takže koukejte, sdílejte, posílejte kamarádům, nevím co ještě. Pojďme se tím bavit a pojďme užívat, pojďme podporovat sport v České republice, ať to má nějaký grády. Mějte se, ahoj.